Takže teď sledujte ten koncert, jak jezdí úřadující mistryně republiky. Samozřejmě my jsme asi s Danem malinko zapomněli na vás, na diváky, takže můžete tleskat, můžete hejkat, můžete křičet, můžete cokoliv, můžete pomáhat. A samozřejmě vás vítáme z Devoslovicí. Je to jinak, než říkal Aleš, ne že můžete, ale musíte, jo? Tak výborně, teď už se začínáte probouzet, takže ještě jednou si to natrénujte. Teď oni mají desítku, takže asi víte, co budou hledat. Prekární situace, já si myslím, že to nedají, protože tady v Ostovicích je po desítce osmička. Jo, tady je v desítce, ano, to je správně, a to by se asi rozhodčím nechtělo. Hezky Áďa, zase bez klobouku. Áďa to takhle jako vždycky začne s kloboukem a pak to končí bez klobouku. Ale vidíte, krásná práce, a tleskejte, hecujte. Teďka jenom je tam udržet práce pro Janu Kolářovou. Časový limit ten ještě běží a má docela dost. Výborná práce. Tak takhle se to má dělat, jo? Takže takhle jezdí mistři. Tak hele, krásně, to je velká kráva. No, je to trošku bejk, ale... Tak, to je bejček. Ale i ten je tam, výborně, krásná práce, někdo zvednul ruku. Zavřeno, 4 kusy, minuta 28.15. Já, 4 kusy. Kdyby někdo chtěl dámský brejle, tak je tady má sluneční, tak je tady mám já u sebe. Já je nemám. Hamzala, dej mi je. Kristýna Matějková, Michal Tesař, Pepa Stejskal, to je další trojce, která se bude...